Zdravíčko, nejméno, jo, a do videa. A dneska tu máme to díl ten 2 a bude to 3 nebo 4 díly, protože tam bude fakt dlouho, jo, tak. A bude to na tady tomhle kanále Hadové hraje, jo, takže já si jdu oblev a oblev se vám a se obleču. Takže už jsem a nehovorím trošku a vybral jsem si těsne, jo, fakt hodně jsem tu dlouho nemyslel, takže jdem. A dívejte lidi, jak nemám kolo. A nezvykněte si, že to není moje, ale já ho mám ještě velké, já jsem to koupil včera, tak, no nic, jdem. Tady je tam moje kontola. No nic. Mám nachystané věci, takže já to mám odvu, až budeme venku. Lidi už se oblíkáme boty a třeba si dneska tady tyhle Nike. Takovéhle iMaxy. Dneska si nebudeme oblíkat tady ty pozor, tady tyhle, nebo tam černá, ty dva. Počkejte, se to obleču, ale no tady ty, no ještě. Počkejte! Chtěl jsem vás. Pepi, řekni ahoj. Pepi, řekni ahoj. Pepi, ahoj. Jdeme ven, jsem teď kolisou. Tak jdeme do auta. Tati, ale promiňte, já jsem tu teď něco řešil. Být. Počkejte, jdeme dopředu. Počkejte, mám tu problém. Jo, už jdeme dopředu. Jdeme fakt dopředu. Tak, musíme jít dopředu. Já se mám za chvíli ovu. Jsme v autě. Musím se mít dozadu. Protože to takže řekni ahoj. Ještě jednou? Pepi, řekni ahoj ještě jednou. Jak? Ahoj. Ahoj. Bedlinka. A ozvu se vám a budu v toho, jo? Takže už jsme tady. To logická, to logická. Nevím. Oni to už spoplatnili ty koruny? to. Jinak. To jo, rámec. A zase vám uzvu a zaparkujeme a budeme už vevnitř. Nebo ještě, ne, ať zaparkujeme, protože jsou tu ještě se na moc aut.
Čekajte. Co tam bylo? Už tam není místo. To je místo tam do skály. Tady zaparkovat, já jsem ho. A zase vám, až budeme vevnitř. Už jsme jako asi tak vevnitř. Byla taková zada. Tak já se vám vezmu asi až po té zadě, jo? Takže už tu jsme. Ano. Vemte si děcko. Do FP. To je dospělý. Jo. Počkej, já taky dospělý. No, to je moje. No, moje. No. Jde tu? Ne. Tady nahoře. Jo. Robert, tak. Aha, jo. Pojď. Dobrý. Jo, tím. No. Máme to. Hej, tady tím. Kodem. Máme to. A už jsme vevnitř. Razy i v katku, jak Tam jsou labutě, že? Jo. Vidíte ty kinky tam, vidíte? Vidíte to lidi. Ne? Tam jsou kachny. Aha. No, ty kinky tam jsou, že? Ty kachny. Jo. Pěkné, že? Tam. Aha. Vole pípí. Happy pípí. Jdeme dál. Jdeme dolů. Jo? A oni měli dostat ale darek. Ne, to až potom, ne dole. Tam budou nějaké to je začátek, ne? Tak, jdeme dolů. A zpátky nahoru pojedeme vlačkem. To je tráva, ne? To smrdí. Co to tam je? Jak to může vyletnout, ne? Tam nebudeš dovnitř. Jo, tady dělají. Tam nebudeš dovnitř, jo? To je pěkné, že? Tam nebudeš dovnitř. Jo? No, on by chtěl dovnitř, Pepiček. Co to je, tati? Ne? Tati. Dívej. Jo. Ne, to je nové. Ale Já jsem se díval. Pojďte. A bohužel ty si už řekl. Dobře, tak jdem dolů. Bylo dost dílů. Jdeme tam se podívat na ty slony.
Ty tam? A kde jsou ty kovy? Tady. Jo? Tak půjdeme na ty kovy, ne? Jo, ale ty máš dobré žádné, že? Co? Dobré nemáš žádné, že? Máš? Kovy. Máš koupit potom to, ne? To jít dělko, ne? Jo. Tak půjdeme, ne? My máme chodit, ale my hej vůbec. My jsme tu dlouho nebyli. Nevím, pojďte, to máme to je něco nové, asi vám neříkali, že to je prý hodně nový. To ani nebudeme vědět, kde. My ani neprojdeme. Hi! Co to tam je? Jaká panda červená tu je. A? Já schována někde tam. Tam je někde. Povol elektrický ohradník. No, ale čajte na to. Dívej, tady. Dívejte. Kde? Jo, tam. Co to je? Lama? Lama, ne? Lama? Tam leží, jo. Dívej tady, dívej, Robert, tu je. Kde je? Mám tam. Vidím. Jo, mám to natočené. Bylo úplně pěkné. Jo? Já mám kousek. Taky jak malý medvídek takový. Já ti to ukážu potom, jak to dám na YouTube. Ona bude dole tam, ne? Tam tak šla. Tam. Jo, tam. Tam dolů, podívej se, tam je Pojď. bude. Počkej. Mám to za běhu kousek. To neuvidíš jen tak. To bylo úplně pěkné. Jako malinké to bude. Vidíš to, Robert? Jo, tu je. To neuvidí Pepiček asi. Kde to je? Tam to je schováno. Tam je Pepi, dívej. Tam. On se schovává. Vidíš to? Jo? Jo, ale schovává se to. Těžko. Dívej, tam je. Jo, tu. Jo? Jo, jdeme. To jdeme. Jdeme dolů, no. Běžte. Hop. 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 Tak. Hop. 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 Tak.